Ahoj! Ahoj Péťo, tady Miloš Čermák. Bezva. Hele, takže za pár minut bychom udělali ten podcast, že bychom se spojili přes internet a nahráli to. Bezva. Mirek ještě na zahradě, říkáš. No jako přivolej, ty jsi říkala, že on vždycky poslechne. No, spíš než kočka, víte, kočky mají svoji hlavu, ale dobře, on je rád na zahradě. No, a já vás představím, asi Mirek Miroslav Macek, bývalý politik, dneska labužník, autor knih, Petra Macková, jeho žena, autorka knih, labužnice, budoucí politička, ne, já vím, someliérka, znalkyně starožitností, vím, všecko řeknu, milovnice Rakouska, ano, řeknu to takhle a bude to chvilka, povídáme si ho o tom, jak žijete dneska v zábřehu lockdownu, co je novýho a tak dále. Bezva, tak jo, hele, tak já jdu tady to nějak přes ten internet vám naťukat a za chviličku se vidíme. Tak jo, pa, těším se moc. Ahoj, děkuju. Tak jo, takže já to jdu připojit. Já vás vítám v přímém spojení, jsem rád, že se vidíme a můžu se zeptat, co pijete? Pijeme 2019 Veltin Ursula. Takže to znamená, že z Rakouska? Přesně tak, z Rakouska. Z Weinviertlu je to kousek od Rec. Jakou máte v lockdownu nebo v karanténě, nebo jak to nazvat česky, spotřebu? Standardně dvě lahve na den. Takže vlastně se nic nezměnilo, je to... Nic se nezměnilo, akorát jsem tam Petra si ještě před večeří dával nějaký gin tonic na terase. Jo, to je prostě taková, aby se... Aby to, je takový, se... to je navíc tak trošku jako... Jo, jenom takový bolestný za karanténu, že nemůžete vyrazit do Rakouska, takže si dáš gin tonic. Gin tonic s tím, že aby se jako pak při večeři definitivně přesvědčilo o tom, že víno je přece jenom nejlepší. No, ten gin s tonicem taky není špatný. Když se vás zeptám, každýho z vás, jaký jsou tři věci, co se změnilo teď v těch posledních dvou, třech měsíců ve vašem životě, co vás první napadne? Mně? No tak asi, že nemůžu do Rakouska, což mě docela štve. Že si to víno musím objednávat přes internet, což mě taky štve, že ho nemůžu předem ochutnat u těch vinařů. No a že asi nemůžu s kamarádkama do kavárny. Zní to povrchně, ale naštěstí se nic jiného nezměnilo. A u Mirka se něco změnilo? U mě v podstatě, když jsem nad tím přemýšlel, tak v podstatě nic. Protože já jsem známý asociál, takže já vlastně jsem tady, řekl bych, nejvíc zavřený než obvykle. A vždycky jsem si vzpomněl na mého otce, který v 78 letech přestal pracovat a do 86, když zemřel, jednou jedinkrát opustil areál domu a zahrady. A já mu to hrozně záviděl. A teď se k tomu tak pomalu blíží. A to jedno opuštění, ale to se nějak rychle vrátil, jsi říkal, že došel na rok, to se nedá a vrátil se domů. Ano, asi po pěti minutách se vrátil a odmítal odpovědět na to, proč, prostě tím pro něj definitivně skončil jakýkoliv kontakt s vnějším světem. Ale ne, tak já chodím na procházky do lesa různě prostě, protože je krásně a zahradní práce a tak dál, ale jako upřímně řečeno, jako bych opravdu vůbec nemusel vycházet. Ty už social distancing praktikuješ několik desetiletí. Velmi poctivě. Mirku, kdyby si měl vysvětlit, kdyby přistáli Marťani v zábřehu teďko před vaším domem a říkali, byli jsme tady před pár lety a teď koukáme všecko jinak, jak by si vysvětlil to, co se stalo a to, čemu říkáme dneska koronakrize? Co to je? Já myslím, že když by tady přistali ti Marťani, přece jenom by to byla vyspělejší civilizace, tak tady bych to snad vysvětlovat vůbec nemusel, ti by to chápali, že takové věci se prostě stávají. Akorát my jsme si odvykli na to, že se takové věci stávají. Když se člověk podívá do historie na všechny hladomory, 30-leté války, katastrofy a tak dál, tak lidi to jaksi měli v nějaké obecné paměti. Kdežto my jsme za poslední léta se domníváme, že prostě všechno půjde jenom nahoru a všechno bude jenom lepší a lepší, což je nesmysl. Z principu nesmysl. Ale tak moje vaření je lepší a lepší. Aspoň něco. To taky právě, my jsme si zvykli, že vlastně ten růst je takovým imperativem naší současnosti. Vy si to ověřujete každý večer v kuchyni nebo na talíři a teď taková změna. Ale když se ještě zeptám,
A co to jakoby vlastně ukázalo pro vás dva, zase zeptám obou, co jste se dozvěděli o lidech jiného, než jste předtím věděli? Dozvěděli jste se něco nového z toho, jak lidi reagují? Mě překvapilo, kolik lidí se bojí smrti. Že až vlastně teďka zjistili, že jednou zemřou a přijdou mi z toho strašně hysterický. Přitom ta smrt je úplně normální a nepřijde mi, že bych měla větší riziko smrti než předtím. Vyjdu na ulici, sednu do auta, může se mi stát prostě cokoliv. A s tím se prostě žije a žilo se a teď se s tím najednou žít nedá, což mě přijde opravdu divně. A tak asi se dá žít, ale tak člověk taky nesedne do auta, kdybys měla podezření, že já nevím, můžeš naboudat. Asi to je pochopitelný, ne? Trochu, že to není úplně nepochopitelný. Pro mě ne, hele, nevím. Asi to máme každý jinak. Jo, jo. Já jsem známý fatalista, takže pro mě je to úplně nepochopitelné. Já jsem se bavil jednou kolegyní lékařkou a říkal jsem jí, že prostě nemám strach ze smrti, že to beru jako prostě přirozenou součást života už od narození. Tak jako říkala, že to je zcela vyloučeno, že všichni se bojí smrti. Ale já opravdu vůbec ne. Jako prostě jsem rád, když se ráno probudím a jako je pěkně a dýchám a tak dál, ale takové to, takový ten, jako ten vnitřní nějaký, takový ten zvláštní strach z toho, jakože jednou umřu, to je samozřejmé. Takže nač se trápit nad něčím, co nemůže stejně ovlivnit. Ale ona, ta reakce lidí asi není jenom o strachu ze smrti, si myslím. Co ještě, a Mirku, to je překvapilo něco, nebo dozvěděl ses něco o lidech, co si nevěděl díky tomu, protože je to přece jenom extrémní situace. No, myslím, a teď nevím, jak dalece to je spojeno s tím strachem, s obavami, a teď nemyslím pouze z té nemoci, ale dejme tomu z toho neznámého, co vlastně může nastat, jaká bude ekonomická situace, společenská situace a tak dál, tak mám dojem, že lidé čím dál tím méně používají zdravý selský rozum a jednají zkratkovitě a myslí zkratkovitě a často velmi nelogicky. To mě překvapuje, ale jak říkám, je to zřejmě způsobeno tím znejistěním, takovým prostě tím vykořeněním z normálního života. Je něco jakoby pozitivního, co jste se dozvěděli o ostatních díky tomu? Pro mě je pozitivní, že jsem zjistila, že někteří lidi jsou pořád stejní, že jsou stejně fajn, že prostě jsou tady pro nás. Je pozitivní, že my dva spolu trávíme pořád stejně času a nelezem si moc na nervy, když můžu mluvit za sebe, že jo, Mirku? Jo, jasně, to Mirek tak kejvá. Tak co máš říct, že jo, teďka? Mlčení je souhlas. Mlčení znamená souhlas. Asi je krátká doba na to nějak jako solidně hodnotit, co to všechno přinese, odnese a tak dál, ale někteří lidé mě překvapují takovou až opravdu najednou ztrátou soudnosti nebo ztrátou logického myšlení a jako tím, že ty emoce totálně převládnou a prostě zahltí všechno, ale to se pravděpodobně zase spraví. Říkám, nerad bych dělal nějaké rychlé soudy. Jak to vlastně probíhá? Jak to vlastně probíhá v Zábřehu? To je malý, teď bych asi jsem se dotknul asi některých Zábřežanů, ale pro nás Pražáky malý moravský město. Byste ale měli relativně nedaleko jedno z epicenter nákaz, pokud si dobře pamatuju. Jak se to dotkne života na malom městě, ať to nemyslím v takovém tom ale takhle, když jdeš ven, tak nic nepoznáš, jo? To město je mrtvý pořád, jak bylo, akorát, že ty lidi teda nosí ty roušky, ale když na sociálních sítích, třeba v té skupině Můj Zábřeh, tak ty lidi opravdu byli schopni zabít někoho, kdo ten koronavirus jako měl jako první, jo? Což mě vyděsilo. Takový ten hon na ty lidi, jasně, staly se nějaký chyby, ale zase pořádat hon na čarodějnice mně přijde dost šílený. Prostě, ale tak jsme tady kousek taky od velkých losy, na historie tu byla, že jo? Ne, tak já tím, že v podstatě nechodím mezi lidi a nechodím ven, tak je mi to jedno. Já jsem na sobě měl roušku jednou jedinkrát a když jsem šel na poštu vyzvednout si doporučený dopis, který mě nedoručili, protože mají strach z koronaviru pošťáci. A jinak jako chodím prostě po zahradě, chodím ven do přírody a tam se potkávám s lidma, kteří samozřejmě, pokud vůbec někoho potkám v těch lesích, kteří samozřejmě žádnou roušku nemají.
Mirku, jak ty se díváš na to, jak zareagovala vláda, jak zareagoval stát, jako bývalý politik, který v podstatě byl taky u nějakého krizového řízení, protože se třeba v době, kdy ty jsi byl u moci, rozpadala republika nebo dělila se republika. Jak ty to se díváš na ty kroky vlády nějakým střízlivým pohledem dneska komentátora? To je velmi obtížné hodnotit, protože každá vláda by měla jeden ohromný problém, a to jsou média a vyburcované veřejné mínění. To znamená, že ohromné kvantum lidí prostě chce tu ochranu z vrchu. Prostě vy to zažijte, vy to udělejte, ať se neonemocníme, ať je všechno v pořádku, ať nikdo neumře, ať prostě všechno zůstane při starém. A nedovedu si představit politika, který by tomuto odolal, tomu tlaku veřejného mínění, protože to by byl téměř sebevrah. A pokud se o to někdo pokusil, tak jako většinou to nakonec stejně vzdal. Snad to Švédsko trošku odolává, ale to je jednak mentalitou a jednak tím, že tam je zcela nezávislý, prostě zcela nezávislý ten štáb epidemiologický, který rozhoduje. A uvidíme, jestli to tak dlouho vydrží. Takže po této stránce je obtížné to hodnotit, protože ta situace je tak vybičovaná emotivně, že prostě si nedovedu představit, že by jednali jinak. Když jsem nad tím uvažoval osobně, tak jsem měl dojem, že za předpokladu, že bych u příkladu seděl ve vládě a jednalo se o všech těch opatřeních, a já bych zastával od začátku ten velice tvrdý názor prostě nedělat všechny tady ty hrozné manévry kolem toho koronaviru s tím, že prostě infekce přijde, odejde, samozřejmě bude větší úmrtnost, ale ti lidi nezemřou navíc. To není jako válka, kdy umírají mladí zdraví lidi. Prostě ti lidi nezemřou navíc. Oni někteří zemřou, nebo zemřou prostě o něco dřív. A někteří dokonce, řekl bych, méně bolestně, než kdyby ještě rok, dva, půl roku, tři roky tady byli. S tím, že bych s vysokou pravděpodobností s tímto názorem vůbec nikdy neprorazil, a tím pádem bych udělal jedno rozumné. Nechci se na tomto podílet a prostě odcházím. Odstoupil bych. Prostě řekl bych, na tomto se nechci podílet, je to proti mému přesvědčení a nechci prostě jenom kvůli tomu, abych si udržel funkci toto dělat. Říká se ti to spíš teďko lehce, když ty pozici nejseš jako moc odstoupení. No, říká lehce, ale je jenom jeden příklad za všechny. Třeba když se měla podepisovat Lisabonská smlouva a Václav Klaus velmi váhal podepsat, nepodepsat jako prezident a tak dál, a nakonec to stejně pod tím ohromným tlakem podepsal, tak také jsem tehdy uvažoval, co bych udělal na jeho místě, co se lehce říká, ale jsem přesvědčen o tom, že bych to udělal, prostě bych to nepodepsal a aplikoval bych. Což by bylo pro svět a pro Evropu ohromné, jako prostě ohromný symbol. Že prostě ne každý politik musí podlehnout těm tlakům pro to, aby si udržel jeho místo. Ještě k tomu tvýmu, ještě jedna otázka k tomu, co jsi říkal, k tomu tvýmu přesvědčení, že by bylo lepší nedělat ta drastická opatření. Nebál bys se toho, že můžeš udělat chybu, že o tom viru toho zase tolik nevíme. Ono, to naše přesvědčení, že vlastně je to jakoby těžší, lehčí, chřipka. O tom viru nemusíme nic vědět. To je zrovna tak, jako ve středověku nic nevěděli o morové nákaze, co to způsobuje a tak dál. Prostě je historický fakt, že každá epidemie přijde, proběhne a odejde. A samozřejmě má nějaké oběti. Tady už je od prvopočátku zřejmé, že zatím, podle mého přesvědčení, na koronavirus nezemřel jeden jediný člověk. Zemřel s koronavirem a měl jednu, dvě, tři těžší choroby anebo nějakou nepoznanou nemoc, na kterou se přišlo později. Ale vždycky je to takto. Takže proto jako s lehkým srdcem, sociál, já vím, říkám prostě, ti lidi nezemřou navíc, nebo by nezemřeli navíc. Ti by zemřeli jenom o něco předčasněji a leckdy by to uchránilo ohromného trápení v budoucnosti, kdy budou ležet s hadičkama, koukat do stropu na LDNC 3 roky a možná si v duchu budou přát, kež by mě tehdy ten koronavirus jako usmrtil hned.
To se dneska nesmí říkat. To se dneska, no tak, jak vidíš, může. Může se to říkat, jenom si nejsem jistý, jestli je to 100% pravda, nebo jestli by člověk sobě našel, kdybych já měl to možnost to rozhodnout, jestli bych se našel tu jistotu, že to tak je. A samozřejmě máš pravdu, že epidemie nebo pandemie tady byly vždycky, ale středověký pandemie moru nebo epidemie moru zabily třeba 10-20% tehdejší populace, což není hezký výhled. Že? A jestliže je možnost to udělat jinak, tak jenom otázka, jako všecko je balance mezi rizikem a benefitem a je potřeba přemýšlet o tom, kde je větší benefit a riziko, tak jsem si jenom ptal, já nechci o tom diskutovat, ale jenom jako, jestli by si v sobě sebral tu sílu takhle rozhodnout i s tím rizikem. No, znovu říkám, sílu bych v sobě sebral, ale je mi zcela jasné, že bych nemohl s tím názorem uspět. A to znamená, že bych udělal jedno jediné, řekl, vy to děláte jinak, než je moje přesvědčení, já u toho nebudu. To je, jako, myslím, docela jako jednoduché, čestné řešení. Jasně. Ale znovu říkám, teďka je všechno, to je všechno předčasné. Teďka. Velice zajímavé bude sledovat, jako, protože čas jako všechno ukáže. A bude velice zajímavé sledovat, dejme tomu, počet zemřelých úplně celkový v každém státě za 3 roky, za 5 let, za 10 let. A já jsem 100% vnitřně přesvědčen, nebo abych to nepřehnal na 99,9%, že po 10 letech, když sečteme zemřelé, tak ten počet bude úplně stejný, jak by byl, a ten koronavirus nepřidá k tomu jednu jedinou oběť v toku času. Může něco urychlit, ale pak zase tím, že zemřou dneska, tak nezemřou zítra, pozítří. Takže zase těch zemřelých bude mít. Je to otázka. Uvidíme to za 10 let, pokud se toho dožijeme. No doufám, že ne. Jak doufáš? No to už je, prosím tě, jako za 10 let, 680, to je tam staleka lepší být mrtvý, než naživu. Já myslím, že v 680, když se to trochu povede mimo tátovi 85, a myslím si, že by si docela rád ještě zadiskutoval s náma, takže já... Ale to, no, když se to povede, ale to je to základní podmínka. Ještě úplně poslední věc na tebe, takovou jakoby lehce lékařsky odborně spekulativní. Jedna z těch záhad toho, když se podíváme na statistiky a samozřejmě i s výhradou toho, že jsou velmi často neporovnatelný, protože každý stát trochu jinak počítá mrtví, jak ty říkáš, příčiny úmrtí a tak dále, každý stát jinak testuje a tak dále. Ale to, co je vidět, je velký rozdíl mezi tou bývalou východní Evropou a západní Evropou, dokonce i mezi náma a Německem, přičemž i Německo, i my to jakoby v úzovkách zvládáme dobře z hlediska počtu těch mrtvých a vážně nemocných nebo hospitalizovaných. Máš nějakou teorii, čím to je? Bereš to jako záhodu, nebo tam vidíš něco jasného? Někdo říká, že by to mohlo být větším proočkováním, které bylo v těch zemích. Někdo říká, že je to trochu jiným způsobem života, což si úplně nemyslím. Ale máš na to nějakou teorii? Tak jak říká klasik, na každou otázku existuje jednoduchá, stručná odpověď a je vždycky špatná. Myslím si, že těch příčin bude ohromné kvantum, některé se budou sečítat, některé se budou násobit, od otázky životního stylu, proočkovanosti, rasy, jako samozřejmě znamená genomu, že? Konzumace alkoholu, cigaret a tak dál. Všechno možné, myslím, že na to budou v příštích letech existovat ohromné tlusté svazky, studie a hlavně granty, o které se bude žádat, aby se to zjistilo. Takže myslím si, že tam se dozvíme v podstatě úplně všechno. A samozřejmě tam, kde budou dva odborníci, tak budou minimálně 3 odborné názory. Já s tím souhlasím, ale tady u toho ono většinou, když je něco takhle do očí bíjí. Ale někdo nás přišel pozdravit. Jo, skvělý, vidím. Otázku nemám zatím, ale když je něco takhle do očí bícího, buď to je to náhoda, což bývá často, ale tady je to, řekněme, docela jakoby do očí bící náhoda, pokud by to byla, tak jenom jestli na to nemáš nějaké vysvětlení. Ne, znovu říkám, je to vysvětlení jednak otázka genetiky, jednak otázka opravdu rasy. Vypadá to, že Slované přece jenom jako takový jsou méně náchylní, než dejme tomu Germáni.
nevím jak Keltové, nevím jak jako další Arabové, Černoši a podobně. To je jedna skupina. Druhá otázka je otázka proočkovanosti a otázka vůbec celkové imunity jako organismu. Další otázka může být, kde co, tam je opravdu těch faktorů, který obezita samozřejmě také se říká, že k tomu značně přispívá a vypadá to, že ano. Velice kuriozní je to, že opravdu kuřáci téměř neumírají, ačkoliv jde o plicní, jako plicní infekci, čili to znamená, že ten nikotin něco způsobuje a bude se jistě pátrat, co. U toho kouření, nevím, mám rovněž, nebo mám pouze doktora z epidemiologie, který jsem rychle vystudoval na Facebooku, ale to, co jsem četl o tom je, že kouření snižuje pravděpodobnost nákazy, to znamená, že pravděpodobně prostě ten kouř tak nějak zakonzervuje ty plíce, ale pak teda zvyšuje pravděpodobnost horšího průběhu. Ano, když to, no to je logické, samozřejmě, no. Ano. Ale poslední statistiku, kterou jsem četl, byť je jasné, že ta čísla nemusí být zdaleka přesná, ale tady je ten rozdíl velký, že vlastně mezi těmi vlastně pozitivními vlastně bylo jenom 1,5% kuřáků, což je dramaticky málo, čili to nemůže být žádná statistická chyba. Jasně. Peťo, vy jste, bavíte se o tom takhle někdy u večeře, nebo máte témata, která jsou absolutně týkající? Bavíme, ale Mirek mi to zakazuje, protože já jsem na začátku chytla historický základ, že už se nikdy nepodívám do Rakouska, že jo? Takže prostě jsem z toho byla úplně nervově přepjata, jak bych řekla. A Mirek mi zakázal se o tom bavit a docela mi to pomohlo. Takže si i míň čtu zprávy a říkám si, že třeba ještě to klapne. Tenhle rok možná. Vy oba píšete knížky a vydáváte, jednak každý sám za sebe. Mirek má na svém kontě bestseller, což byl možná i bestseller roku, což bylo pokračování Saturnina. Je to tak? Je to tak. A Peťa má na svém kontě svůj první román nebo novelu. A společně jste napsali zatím, myslím, jednu nebo dvě knížky. Dvě. Využili jste tu, já vím, že jste říkali, že se moc váš život nezměnil, ale přece jenom možná máte času trochu víc, že Mirkovi odpovědla povinnost jezdit s tebou do Rakouska. Tak. Jo, já pokračuju v tom druhém díle toho psího Tindru, takže píšu. A dohromady píšeme třetí knihu, bude se jmenovat Rakousko-Uhersko na talíři a bude to taková kuchařka, nebo... Bude to taková výpravná kuchařka, že tam bude hodně reálií a bude to vlastně podle starých rakousko-uherských zemí rozdělen. Takže to bude mít kolik? No, původně jsem plánoval 5 nebo 6 svazků. Chtěli jsme to vydat zvlášť? Jako Rakousko-Uhersko na talíři, rakouské země Uhry, české země a Morava, Halíč a... Prostě takhle... A každá ta část by byla... Ano, a tak dál, přesně tak. S tím, že mimo recepty tam bude spousta povídání o tehdejší době, dejme tomu, jestliže se zmíním o Burgenlandu, který tehdy patřil k Uhrám, tak samozřejmě Esterházy a už je tam Haydn a už je tam spousta dalších receptů. A osobnosti zajímavé, které tam byly. Takže by to byla taková kuchařka ke čtení se spoustou receptů. Nakladatelství řeklo, že by to chtělo vydat jako jeden svazek, jako prostě takový ten výpravný, velký, dost si to už dneska nedovedu představit, protože už se blížím 1000 stranám a ještě zdaleka nejsem u konce. A mimo to teda už je vlastně hotová sazba, ilustrace a měla by v nejbližší době, což záleží na nakladatelství, vyjít vlastně pokračování toho mého humoristického románu Ona, oni a já, aneb Vychovatelem snadno a rychle. A pod názvem Ona a já, aneb Manželem snadno a rychle. A je to vlastně pokračování této dvojice, kteří se vezmou a jedou na svadební cestu do Rakousk, ale v roce 1935. Takže je to docela zajímavé, co se týká těch reálií a prostě sem tam některé historické osoby jsou do toho vtažené. Jestli dobře chápu, takže vy společně děláte ty svoje gastronomické projekty. Přesně tak. A Petra se zaměřuje na problémy mladých třicátníků,
Žijících se ale uvažuji, že napíšu i sci-fi povídku, víš? A ty Marťani mě taky napadly, že by to jako přistály. A Mirek se vrací do minulosti, do 30. let. Nebo ještě tak, dál. Tak no, asi tak. Ne, to byla náhoda, protože samozřejmě tam není zmínka o jako roce, ale vzhledem k tomu, že vlastně ta první knížka byla meziválečná, bylo to prostě tak jako trošku mimo prostor a čas, ale ty reálie odpovídaly 30. letům, takže vlastně ta druhá knížka, aniž jsou tam zmínky o datech nebo nějaké datum, tak zase to, z toho vyplývá, že to je někdy rok 34, 35, samozřejmě, ale jenom vlastně v náznacích. Hmm. A proč 30. let? A nedáká tě napsat třeba šťavnatý román z 90. let, který si poznal jako kontroverzní osobnost, obviňovaná od rozkradení velkého obchodu až po milostné poměry s televizními moderátorkama. Nedáká tě napsat něco takového? Lákalo mě velmi napsat takový, řekl bych v úvozovkách, balzakovský román z těch 90. let, ale který by se věnoval jinému fenoménu, který by se věnoval tomu, že vlastně tehdy existovala klasická sídliště, kde prostě v domě bydlel primář nemocnice, zelinář, taxikář, soustružník a tak dál, prostě na jedné chodbě a děcka se běžně kamarádili a teď postupně ti, kteří zbohatli a kteří prostě se dostali nahoru, opouštěli ty paneláky a stavěli si ty vily a tak dál. A zároveň samozřejmě už dávali dětem jiné vychování a už i přece předpokládám, že i co se týká svadeb, známostí, kontaktů, různých vztahů a tak dál, plus přátelství, už to zdaleka nefunguje tak, jak to fungovalo tehdy prostě na těch sídlištích. A tohle to popsat a uchopit by bylo neuvěřitelně zajímavé, ale bohužel jsem nikdy v takovém domě nebydlel, takže jsem si na to netroufl, protože to bych musel se hodně lidí ptát, jak to funguje, co se mění a tak dál, a nebylo by to z vlastního prožitku. A to nejde. Škoda. Myslím, že nás fascinuje oba stejný fenomén. Myslím, že fenomén paneláků, kde v 90. letech vedle sebe bydleli noví miliardáři a řidiči kamionu, je fascinující. Petro, proč tebe fascinuje psí Tinder? No, protože já miluju psy a chtěla jsem dát vypravěče prostě psa, který bude popisovat to, jak on vidí to soužití s těma lidma. Teďka už ta panička se přestěhovala, má přítele, takže zase jak vidí jejich soužití, jak vidí život na venkově, že se přestěhovali pryč. Takže hrdina zůstává stejný, je to pořád ten stejný hrdina pes. Hrdina zůstává stejný, jo, to je pes. Jo. Ty jsi podobně jako je Mirek často kontroverzní některé názory, tak ty jsi kontroverzní občas tím, že na Facebook napíšeš, že je lepší pes než dítě, například v restauraci nebo někde jinde. Pořád tak si to myslíš. To víme. Platí to pořád. Platí to pořád. Ale vy máte kočky, je to... My máme kočku, teď je tady zrovna, prošla se tady. Mm-hmm. To je naše už kolikátá kočka, no? Pátá, sedmá, šestá. A chtěla jsem zase černou kočku, tak jsem si vybrala opuštění černý kotě. A je to vynikající lovec myší, no, je fakt vtipná. Které nosí domů a pouští je živé. Takže celkem ze 14 myší, no, které donesla, tak zakousla jenom jednu a 13 se musel chytit a obezdušit já. Takže neplatí, aby si jako pořizoval kočku, že ti bude chytat myši. Ona tě bude chytat, ale bude tě nosit. Takže zatím teda jako skore, jako já plus Dieterinde je 13-1, co se týká lovení myší. Petro, neláká tě teda knížka ještě pohledem kočky, že by vznikl třeba třetí díl ještě? Já si myslím, že s pohledem kočky by to byla hrozná satira a prostě už mám pocit, že ty kočky pomalu zakládají odbory, jo, aby už lidi prostě táhli do práce, protože kočka je tvor, který chce klid a nic jiného než klid. Ale to je vlastně dobrý nápad, to bych mohl zkusit, napsat něco jako pohledem kočky. Ale já jsem spíš psí člověk, jo? Tebe láká ten pes, to je takový roztomilej blbec, že jo, který... Ale kočka, to je moc velký sousto. Já vlastně bych si taky netroub odhadnout, co si kočka myslí. No. Já myslím, že si o nás myslí jenom to nejhorší. I ta vaše? No, to naše, nevím, těžko říct. To by musel...
to by mě lákalo z toho, že ta kočka by byla extrémně inteligentní, extrémně všímavá, extrémně vzdělaná, prostě a tak dále. Akorát to prostě nedává najevo, protože čím víc jako přizná, že něco víš nebo umíš, tím hůř, že jo. Takže ona prostě se tváří jako ten absolutně prostě neumětel, ale jako zároveň to tam šrotuje. Takže to by bylo docela, ten kontrast by byl úplně kouzelný, s tím, že by se popsalo, co ta kočka dělá, jak se prostě takhle škrábe a zároveň ten její myšlenkový pochod, to by bylo pěkné. Ale ještě mám rozepsanou další věc, jak jsem napsal ty tři detektivní povídky, takové ty lehké parodie, tak mám rozepsané další tři povídky, zase jiní autoři, to znamená Nero Wolf a Lord Peter Wimsey a ten třetí, to ještě váhám, ale pravděpodobně komisař Maigret. A teď vymýšlím zase legrácky, takže místo samozřejmě Nera Wolfa to bude Bianco Fox, aby to tady byl kontrast a nebude to samozřejmě pěstitel orchidejí, ale pěstitel kaktusu. Nebude to má i nějaký důvody právní, jako kvůli copyrightu, nebo jen tak si hraje se slovama? A... Jen tak si hraju samozřejmě. Tam by copyright, jako kdybych použil to jméno, tak ano, ale to nikdy nedělám. Vždycky prostě je to úplně vymýšlený od začátku příběh, který s původním, jenom stylem vlastně je to podobné. Ale Nero Wolf je asi sympatický, ne? To je požitkář a člověk, který má rád jídlo. To je jako velmi, velmi, a častokrát jsem jako používal jeho výraz, když se bavil jako se svým kuchařem a dohadovali se o tom, jestli na Vitellotonato je lepší tuňák atlantický nebo středomořský. Říkám, pokud dosáhnete této hladiny vaření, už je to dobré. Jakou knížku máte rozečtenou, každý z vás? Já jsem si teďka doplnila mezery ve vzdělání se sci-fi a dočetla jsem teďka Setkání s Rámou, takže se zase vrhnu na nějaký sci-fi asi. Aha. A Mirek? Já mám zase rozečtené asi mini 3 nebo 4 knížky, jak bývá zvykem. Čtyš to Harariho. Jednak, ale hlavně jsem přelouskal docela rychle Jana Žižku, tu monografii velikánskou, která je opravdu velice zajímavá, protože... To kdo? Tomu, jak Čornej. Aha. Jo, vím, teďko vyšla vlastně nedávno. Ano. A je to opravdu tlustá kniha s ohromným referenčním aparátem, ale je zajímavé to, jak si člověk uvědomuje, jak neuvěřitelně málo jako faktických informací je a musí se vlastně jenom z toho, co není řečeno a je řečeno, prostě ta slepá místa nějak pospojovat s jistou pravděpodobností a ukazuje tu nádherně tu dobu a hlavně se mu podařilo toho Jana Žižku ukázat těma středověkýma očima. To znamená nikoliv prostě bojovníka za pravdu, ale náboženského fanatika v podstatě. Velice zajímavé čtení. Jak se rozhodujete, kdo z vás bude vařit? Vy oba vaříte, vždycky, když občas něco vyfotíte, tak je u toho autorství někdy připsáno, kdo to dělal, ale jak se rozhodne, kdo dneska vlastně bude u vás vařit? Vím, Mirek nalévá. Dneska budu vařit já. Včera vařil Mirek, tak se tak nějak střídáme. Ale není to, není to pravidelné. Ne, není to pravidelné. Je to tak jako momentálně podle toho, co je, co není, kdo má chuť, kdo má náladu, jako, ale jako střídáme se. Peču většinou já jenom, ale Mirek taky někdy peče housky, takže jako, máme to na střídačku. A chválíte se oba navzájem, nebo je někdo z vás lepší, má tu pozici, víte, kdo je lepší, nebo to takně zamlčujete a říkáte, oba jsme dobří, Mirek, nebo jak to máte vyřešené? Mirek já maso určitě. A já asi ten zbytek. No, ne. Myslíte, že ovlivní gastronomii tady tak nepříjemná krize, protože to je jeden z druhů činnosti nebo jeden z oborů, který to ovlivní. Určitě, spousta restaurací zkrachuje. A my jsme hrozně dlouho vlastně Česko čekalo na to, kdy bude mít slušný hospody a gastronomii s úrovní. Já netvrdím, že to koronavirus devastuje, ale možná se zase vrátíme trochu v čase, nebo možná ne. Co vy si o to myslíte? Myslím úplně to samý, že prostě lepší podniky možná zkrachují. Některý, čekám tak třetina restaurací, že půjde do krachu.
Já myslím, že to je úplně, úplně stejně jako u prodeje aut nebo jiného luxusního zboží. To znamená, že vždycky to odnese nějaká vrstva, ale prostě jakákoliv krize nehne s prodejem Rollsu. Prostě nebo takových věcí. Že? To znamená, že ty opravdu super luxusní restaurace jako ve světě zůstanou zase zachovány, protože prostě ti lidi, kteří mají peníze, tam zase začnou chodit. Tam nevidím žádný problém. Horší to bude, tak většinou to vždycky odnese taková ta střední vrstva. Že jo? Nikoliv takové ty levné nádražní hospody, protože tam ty lidi zase začnou chodit, ale ta střední vrstva to vždycky odnáší. Bude to platit i pro ty restaurace. Myslíte si, že to ovlivní i taková ta místa, která máte rádi, já myslím, že třeba máte rádi Wachau v Rakousku, nebo jezdíte na různý místa v Rakousku, přežijou ty lidi v těchto oblastech, přežijou díky tomu, že tam třeba teď budou jezdit víc Rakušaní, než lidi z ciziny, nebo budou mít taky potíže? Myslím si, že přežijou i díky té silné tradici, kdy i ti místní jdou prostě v sobotu na oběd celá rodina, tak půjdou i v neděli. Víš, že prostě se ty lidi začnou víc podporovat jako komunita, ty peníze se tam udrží, protože ani oni nebudou moci třeba na Malorku letos, tak půjdou místo toho 50% víc ke svým sousedům do restaurace. To tam určitě tak přesně takhle bude, protože pokud si vzpomínám minulá léta, tak mě vždycky jsem se s potěšením díval, jak majitel jedné restaurace klidně s celou rodinou jde ke své konkurenci do druhé restaurace na večeři, kdy jeden vinař prostě navštěvuje druhého, ačkoliv si v podstatě konkurují, ale zároveň vědí, že je ideální udržet ty peníze prostě jako v místě a prostě otáčet je tam, než je pouštět ven. Takže to tam je ohromná tradice a myslím si, že ti Rakušani jsou natolik v tom dobrém slova smyslu nacionalisté, ačkoliv to není ten správný výraz, ale prostě jsou prostě našinci. Lokál patrioti, tak přesně, to je ono. Přesně, jsou našinci, kteří nenechají padnout tady toto a zase to vytáhnou bez problémů. A pak to půjdeme podpořit my, že? To je jasný. To je jasný. Ale je to lepší, myslíte, že v tomhle tom jsou na tom líp než třeba ty čeští restauratéři, že tady to bude obtížnější pro ně? Protože mají i dlouhodobou rodinnou tradici, jsou tam prostě často pak někdy 100 let, že? Takže kéž by to mělo ten efekt, ale obávám se, že nebude, že v těch místech, kde je nádherná příroda, jezdí tam turisté a přitom, aby si člověk bral pomalu jídlo sebou, protože tam není kvalitní infrastruktura, co se týká jídla, pohostinnosti. Ta Gastlichkeit, a nemyslím jenom jako restaurace, ale ta opravdu to pohostinství. To, že jsi tam prostě vítaný. Prostě, že ano, že to člověk takhle jako pociťuje, že je tam prostě hostem, tak by bylo ideální, kdyby teď ti lidi řekli, tak moment, teď to musíme začít znovu a prostě tak to uděláme a obávám se, že to tak nebude. Prostě ten lidský faktor je tam vždycky základní u všeho na světě a tady v těch službách, zvláště v tom pohraničí, prostě se nikomu takzvaně sloužit ostatním lidem nechce. Vím, že to je věštění si šťálový koule, ale jak odhadujete budoucnost blízkou a kdy to bude takzvaně za námi? Myslíte si, že hrozí to, co někdo říká, že bude ještě druhá vlna nákazy, tak jak to bylo skoro u všech epidemií, pandemií? A kdy odhadujete, že se podíváte do toho svého vysněného nebo oblíbeného Rakouska, což berme jako takovej jeden ze znaků toho, že se vrátíme k normálním poměrům, že budeme moci sednout do auta, jet do Vídně na Sacherdot. Jak to odhadujete? Já si myslím, že červenec, že na svoje narozeniny už budu v Rakousku. To je velmi optimistický odhad, děkuju. Je to velmi optimistický odhad, ale může se jí to podařit, pokud se už od Přerova bude plížit. Nebo přeplavat. A to já jako podstoupím. Nebo jako ten opilec, kterýho, nebo nějaký člověk, který říkali, že ho chytili ve Vídni. On si chtěl něco vyřídit ve Vídni, tak jo, chtěl přeplavat. Měl 38 stupňů horečky a 2 promile alkoholu, nebo něco takového. A Mirku, ty toho raduješ jak? Nedá se to odhadnout, protože určitě může přijít jako další vlna. A jak říkám, ten tlak
ten tlak veřejnosti, takový ten vyburcovaný až do, prostě ty emoce tam vyloženě kapou, tečou, tak těm politikům nezbyde nic jiného, než pokud by se zase se to zvedalo, tak zase něco přitvrdit a říct, vidíte, měli jsme pravdu, musíme to zase jako utáhnout a tak dál. Takže tam se to odhadnout v podstatě nedá, to si netroufám vůbec hádat, ale prostě nakonec, jak říká klasik, vše pomíne i doživotní kriminál. Dobře. Řekněte mi jedna z posledních otázek. Vy jste, trošku bulvární dotaz, vy jste známi tím, že je mezi vámi menší věkový rozdíl. Co je tím trikem, že vám to tak dobře klape a je to teď vidět i na té kameře, že vypadáte velmi spokojeně a skoro bych, že to ani to bude Miloši tím, že já jsem ta starší, víš. na to samozřejmě může existovat spoustu, řekl bych, téměř vědeckých teorií. Já vždycky tvrdím, že to vysvětlení je strašně jednoduché, že to je tím, že já jsem dobromyslný vůl. Ale my pak máme takovou, když to možná zakončím, Mirek třeba si nestěžuje, že ho něco bolí, ale jednou měl takový období a jsem mu říkala, a co bys chtěl, šukáš, dejcháš, tak co chceš? Ježišmarja, dobře. Teď to možná vystředně, ale jako... Víc než jsem chtěl. Mně by stačilo vidět, že Mirek dýchá, ale dobře. Děkuju za poctivou odpověď. Ale tak je to taková vsuvka, klidně vystředně. Na co se teďko těšíte? Já se těším, jestli si pojedu koupat. Až se oteplí, pojedu se koupat. Až pojedu do Rakouska. A Mirku? No, tak těším. No, tak vypadá to, že si teda bude hezky, takže zase vyrazím na zahradu, protože dneska jsem se tam šel jenom podívat a bohužel jsem si vzal do ruky zahradnické nůžky, takže jsem půl hodiny prolízal, stříhal větve, takže zítra to zase musím všechno uklidit a vždycky tam projdu, něco udělám a přibude dvojnásobek práce, takže, ale v podstatě se na to těším, když brblůže prostě. Jo, ale těšíme se, že bude pršet, nebo doufáme, protože je strašný sucho. Ale dramaticky, úplně. Mám dokonce chvílemi, když chodím po těch lesích, tak mám dojem, že to sucho, které tady je, může způsobit horší problémy v budoucnu než celý koronavirus. Bohužel. Ale měli bychom se zakončit nějak optimisticky, ne? Ve středu bude pršet. Je, dobře, a mám, ale na optimismus je tady prostor, protože poslední otázka, kterou v tomhle podcastu každému dávám, tak je, když se za 10 let sejdeme, doufejme, že to bude v Zábřehu na Sklenice, nebo ve Vachau, nebo ve Vídni, na kávě, nebo v Praze. Už jsme se dohodli, že Mirek v 680 bude v nejlepší formě a v dobrém rozmaru. A zeptám se vás, jaký je svět v roce 2030? Lepší nebo horší, než jsme spolu mluvili tehdy v té době koronakrize přes počítač? Co mi odpovíte? Já si myslím, že bude pořád stejný, protože lidi se nemění. Dobře, ale to já neberu, tuhle tu odpověď, musíš se rozhodnout. Bude z tvýho pohledu, subjektivně, bude, řekneš mi, je lepší anebo horší? Bude lepší. No děkuju. Samozřejmě bude dramaticky horší, protože si vzpomínám, zrovna dneska jsem listoval nějakým antickou knihovnou a narazil jsem tam na nápisy ze zdí v Pompejích. Protože tam lidi psali různé vzkazy a politická hesla a tak dál. A zůstala pod tím popelem kouzelný prostě nápis. Kam tento svět spěje? Ta dnešní generace už není to, co jsme bývali my. Takže zákonitě ten svět musí být horší. Dobře, takže neskončili jsme úplně optimisticky, ale no minimálně jsme skončili vyrovnaně. Vyrovnaně. Tak jo, já moc děkuju za milej podvečerní rozhovor. Vy už dopijte pomalu lahé vína, já jsem dopil svoje pivo, takže na zdraví a děkuju moc. Není zač. Ahoj.